Vildumec. A nakonec je to branka. Tak bylo to takové uspávání litoměřického hada. Šumperk po druhé v dnešním zápase využívá přesilovku. No a teď už bych řekl, že je finito. 4-0, podívejte se. Tentokrát bude střelcem Nikola Šuhaj loupežník, alias Vojtěch Šuhaj. A ten zažívá obrovský skvělý duel ze svého pohledu, protože dneska už je to pro něj druhý kanadský bod, má to 1+1. Jsou to jeho první kanadské body vůbec v šumperském angažmá, takže Šuhaj jen potvrzuje má slova ze druhé třetiny, když jsem byl Oldy na jeho dosavadní výkon v duelu.